vzhledem k nabídnutým možnostem Classic a Storeta, tak jsme si přáli Storetu, ať už z toho titulu, jakým způsobem hrajou ty týmy a i z toho titulu, jakým způsobem se třeba prezentují, tak pro mě osobně ten Classic je méně průchodný a Storeta je v mých očích pro nás více hratelná. A tak je to jeden zápas, tak jako finále, červo superfinále, tak jako mistrovství se dá nějaké klíčové zápasy, takže to bude 100% nějaký způsobem taktická bitva. A můj typ je, že úplně tolik golů nepadne. A na druhou stranu hraje se na výsledek na takovém zápase, takže my uděláme pro ten výsledek cokoliv, abychom ten výsledek udělali. A domácí prostředí, tak to je bomba. A já už jsem to někde říkal, že je větší pravděpodobnost, že si ti kluci zahrajou mistrovství se tam můžou, než že by si zahrali na pohár mistrů na domácí scéně. Někdo to zmiňoval, že to bylo naposledy před 14 lety tady v Ostravě, no 13. A takže jedinečná příležitost, no, jako světový florbal v Ostravě. Já věřím, že fanoušci přijdou a to určitě bude pro nás velká přidaná hodnota v těch zápasech.